Vítejte v srdci Jižní Moravy, které si zamilovali a v kterém žili a působili například bratři Mrštíkové. Nacházíme se právě v obci Diváky, která svojí polohou i vybaveností nabízí ideální podmínky jak pro trvalý život, tak i chalupaření nebo využití nemovitosti k pronájmům v rámci vinařské turistiky. Právě zde vás rád provedu zajímavým domem, který je zde na prodej přímo od vlastníka. V klidné části obce Záhumna, kousek od lesa, se nachází na parcele 220 metrů čtverečních tento zrekonstruovaný dům. Potom, co pohodlně zaparkujete na zastřešeném parkovišti pro dvě vozidla, se přes malý dvorek s pergolou a výhledem na druhou stranu údolí dostaneme do samotného domu. Tento původně přes 200 let starý dům majitel uchopil opravdu odvážně. Přestože z chalupy o dvou místnostech vznikl prostorný loft, tak zde zůstaly uchovány některé původní konstrukční prvky, které dům neodprostily o jeho rustikální nádech historie. O tom, že v domě stále zůstává pohodová energie, se můžete přesvědčit sami. Vzdušné vnitřní stávající rozložení podlahových 110 metrů čtverečních může být i inspirací pro rozdělení prostoru dle vašich požadavků. V zadní části domu, kde se momentálně nachází sauna, je dostatek prostoru pro jednoduchou tvorbu dvou separátních pokojů s dispoziční změnou schodiště. Lze tak rozložit prostorově dům na dispozici až 4+KK. Za domem je ve svahu i menší prostor, kde se dá vytvořit pěkné venkovní posezení přístupné z horního patra. Veškeré sítě a jejich instalace jsou zcela nové. Otopení a ohřev vody se s přehledem postará kondenzační plynový kotel ProTherm. Inkaso od dvoučlenné domácnosti nepřesahuje měsíční platbu 3000 korun. Veškeré stávající vybavení domu je součástí prodeje. Pokud vás naplňuje představa života s nádechem chalupaření, které tento dům rozhodně nabízí, tak je tato nemovitost šitá jako na míru právě pro vás.